Žiadam si ja od Boha tajnosti, aby bolo našim srdciam dosti, aby nás to všetko pominulo, tie daromné starosti. Ten večer sa u nás zažínajú hrubé ohne na všetkých kopcoch a kopečkoch na památku, že byli svatí Jan zlým Herodiánem Antipů sťati a potom upálení. Co všechno znamenají svatojánské obyčeje a svatojánské zvyky a co znamenali v životě našich předků, to vám prozradíme během dnešního večera. Tak si ho užijte, ať se vám vystoupení líbí. Pálení svatojánských ohňů je starý jako lidstvo samo a pravdou je, že ohně se jako obraz krajiny vždy pálili na těch nejvyšších místech v okolí, aby byly dobře vidět. Oheň měl podle lidové víry moc léčivou, očišťující i magickou. Svatojánské ohně mají stejnou moc jako čarování, magie a byliny. A pravdou je, že ve svatojánské noci je Valašský kraj v ráj proměněný.